prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Domovo na chlazení. Dnes je poněkud deštivo. Pepo, Tome, pojďte si obléknout pláštěnky. Když prší, musí si Pepa i Tom obléknout pláštěnky. Ne! Tom nemá moc rád tu svoji prši čapku. Tomíku, tu čepici si musíš nechat na hlavě. Proč? Protože musíš zůstat v suchu. Proč? Protože by ses mohl nachladit. Proč? Tome, chceš si jít hrát na zahradu? Pak si tu čepici nech. Tak pověš, Tome! Pepa s Tomem se hrnou skákat do dátivé kaluže. Ne. Tom nechce mít na hlavě prši čapku. Pepo, Tome! Pojďte dovnitř! Na hraní venku teď už prší až moc! Ach, Tome, kde máš čepici? Tom se nachladil. Oh, chudinko, malý Tomínku, to se mi vůbec nelíbí. Žádný strach, zavolám doktoru Huňáčovi. U telefonu je doktor Huňáč. Aha, dejte Toma do postele a hned jsem u vás. Děkuji vám, doktore Huňáči, nashledanou. Odvezou teď Toma do nemocnice a dají mu tam léky, tati. Ne, Tom musí jít do postýlky. Oh. Takže náš Tom není zase až tak moc nemocný. To je nechutné, má! Ubožátko, Tomínku, šup rovnou do postýlky. Tome, musíš teď zůstat hezky v posteli. Ne! Tom prostě nechce v posteli zůstat. Tome, musíš tu zůstat, dokud se ti neudělá lépe. Proč? No, protože musíš být v teple. Proč? No, protože nám to řekl doktor Huňáč. Zdravíčko, tak kde mám pacienta? Otevři pusu a řekni a. Tom má tak trochu strach. Pepo, jsi velká a statečná. Mohla bys Tomovi ukázat, jak se řekne a. Jistě, že. Tom se jenom nachladil. Takže Tom potřebuje léky. Ne, ale potřebuje teplé mléko a spánek. Tomu pomůže se z toho vyspat. Děkujeme, doktore Huňáči. Rádo se stalo, hezký den. Tom zůstal v postýlce po celý den. Teď už je řada i na Pepě. Tome, je ti lépe? Tomovi není lépe. Tome, prosím tě, nekychej tak nahlas. To snad není možné. Tome, tady máš teplé mléko, to ti pomůže pěkně usnout. Díky teplému mléku je Tom velmi, velmi ospalý. Dobrou noc, malá prasátka. To je ale překrásný klid. A je ráno. Tom se velmi dobře vyspal. Tomovi je lépe. Tak pojďte, rodinko, je krásný sluneční den. Tom má svoji prši čapku. Nechce se zase nachladit. Ale Tome, teď tu čepici nepotřebuješ. Proč? Protože je horko a slunečno. Proč? Tome, mohl by se laskavě přestat pořád ptát, proč? Proč? Tomovi je už lépe. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.